To jsou ale velký meče. A co to ostatní? S Bohem. Zlatíčko, nahoru běž! Ano? Buď zdravá, Šani. Chtěla jsem si popovídat. O co jde? Občas se mi zdá o bitvě pod Brennou. Všechna ta smrt, krev, řev, náš stan. Je mi to líto. Ale víš, co je nejhorší? Budím se odpočatá a vůbec mi to nevadí. Možná jsem si zvykla na utrpení, jako by se ve mně něco změnilo, chápeš? Rozumím. Díky, Geralte. Někdy je dobré podělit se o své myšlenky s někým jiným. To nestálo za řeč.
Zatrac. Máš vol. Pět or. To jsou ale velký meče. A co to ostatní? Ven, nebo zavolám šéfa. To jsou ale velký meče. A co to ostatní? Děláš si prd. To jsou ale velký meče. A co to ostatní? Děláš si prd. Šetřím si na loď, abych odsud mohl. Tady to ale smrdí. Co si přeješ? Šperky, dárky, šmuky a dreky.